Ahoj lidi, já vás zdravím u třetího dílu z Minecraftu, konkrétně ze serveru Mineplex. Já jsem Noter, což už jste si určitě všichni všimli. A rovnou se do toho asi pustíme. Co si dneska zahrajem? No, abych pravdu řekl, jak už si moc nepamatuju ani, co jsem hrál minule. Asi to Turvars? Nebo ne? Já už opravdu nevím. Je tady nějaká nová hra, tady tohle asi, ještě jsem to ale nehrál, takže to asi ještě nebudem hrát, protože o tom vůbec nic nevím, ale mohli bychom si možná zahrát tady Block Hunt neboli Hide and Seek, i když já doufám, že jsem to nehrál minule. No, já se tam přihlásím, střihnu to a až tady bude plno, tak se ozvu, zatím ahoj. Takže já jsem zpátky, je tady 17 lidí, což už asi stačí, já myslel, že musí být všech 24, ale asi ne, už se to odpočítávalo od 12, myslím, takže stačí, když je tady asi půlka lidí. A mezi tím, co jsem tady čekal, jak jsem se koukal, co jsem nahrával, a minule to bylo Draw My Thing, to si vzpomínám, a první díl jsem hrál Dragon Escape, myslím, a potom The Bridges, tuším. Tamhle, nevím co je. Tady jsou nějaký TNTčka, takže bych se schoval tady, protože jsem TNTčko. Nebo ještě zkusím najít nějaký lepší místo, že bych někam vyskákal třeba. Tak počkej, doufám, že nejsem... Ne, dobrý, jsem hajdr. Už jsem se lekl. Tyjo, to určitě půjde... Hele, tady nějaký TNTčko nějaký. Takhle někam vyskákat. Jo, super. Tak si dáme trošku parkouru. Tak přesně jsem kasem chtěl. Tak je tady zůstanu. Tak to si myslím, že je výborná schovka, že tady nás asi ani nenajde. Tady máme nějaký ty, jak se tomu říká, ohňostroje. A jak si můžete všimnout, tak je tam, že když vypustíme jednu, tak za to dostaneme dva gemy, což je super. Pak tady máme, že to mňaukne, tak za to dostaneme čtvrt gemu, takže vlastně za čtyři mňauknutí máte jeden gem, no. Což je docela málo, ale tak furt lepší než nic. Hele, tady někdo je. Ajajaj. Tak snad si nás nevšimne. Tady máme luk, koukám. Já nepouštěj, tady je někdo vedle mě, nebo kousek pode mnou. A pouští tam ty ohňostroje, tak snad si mě nevšimnou. Haha, teď jsem do něj střelil. Krásně. Tak tam prozradím toho dole třeba. Snad se mě nevšimne. Jo, hele, tady ještě, když máte v ruce ten slime ball, tak když kliknete na nějaký. Ale teďka někoho zabili pode mnou. Nedořekl jsem to, když máte slime ball a kliknete na nějaký blok, tak se v něj přeměníte. Jestli to chápete. Takže já kdybych třeba šel tamhle kolem toho balíku slámy, nebo co to je, a klikl na něj, teď nevím, jestli pravým nebo levým, tak bych se změnil na ten balík, což je taky docela dobrý. Nebo je tam jedna taká mapa a tam, když tam jsou prasata a můžete se proměnit v prase, to je úplně super. Takže se tam můžete schovat jakoby k těm prasatům.
A je to docela dobrý, no. Už je 10 těch, kterých hledá. Hele, tamhle. Nějaký Kinder PvP. 9 Hunterů. Hele, to jsem se asi já nějak bugl. Skoro. A trefa. Teďka neví, neví. Snad se mě nevšimne. Směr vystihl dobře, ale jsem trošku víc nahoře. Ajajajajaj, tady bouchne TNTčko. A je to v háji. Já zdrhám. A teď běží za mnou určitě. Ne? Pustý. Už jo. To je špatný. Tak se zkusíme proměnit v pec. Jsme pec. Uvidíme, jestli se nás všimne. Vypadá to, že ne. Asi neví, že se můžeme přeměnit. Ne, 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 ne. A už si nás všiml. A tak jsme prohráli. Takže teďka budeme hledat. Máme na to ještě minutu a půl, skoro necelou minutu, teda něco přes minutu málo. Tak se do toho pustíme. Hele, tady jsou prasa, tak třeba někdo bude prase, když to tak nevypadá. Co tady? Taky ne. Přijde, že to je strašně těžký, tyjo. Bejt, ten, který hledá. Že to je strašně těžký někoho najít. I když nevím, jestli to je jenom můj pocit. Tak tady někdo, nějaký TNTčko, asi ne. Meloun, taky ne. No, škoda, že tam dal to TNTčko. Jak nás odbouchl. Hele, tady ty prasata, je jich tu nějak moc, tak třeba. Ne, a nevypadá to tak. Kdyby tam nedal to TNTčko, tak bychom třeba nespadli dolů. No, škoda, no. Hele, posledních 5 vteřin, takže jsme prohráli, bohužel. Konec, asi. Tak to by mě zajímalo, kde byly, jo. Ty byly určitě jaký někde schovaný. No nic, asi si dáme nějakou jinou hru teďka, takže já to střihnu asi opět a uvidíme se už rovnou u té hry. Takže zatím. Tak já jsem zpátky, jak si můžete všimnout, je 25 vteřin do začátku hry a ptáte, jestli se ptáte, kde jsem, tak si můžete všimnout tady na Dragons, což je vlastně o tom, že nad vámi lítají draci a vy se je musíte vyhybat, aby vás neschodili pryč z té dané mapy. A vyhrává ten, kdo přežije nejdíl. Logicky. Takže už nám to začalo. Tohle je zrovna docela pěkná mapa. Tak doufám, že se nám podaří umístit nějak dobře. A kam si vlezem? Třeba tamhle. I když nevím, no, jestli je zrovna nejlepší si vlézt takhle nahoru, protože pak když vás vyhodí a spadnete dolů, tak jste mrtví, že jste jakože spadli moc vysoka, takže já si vlezu třeba semka k tomuhle Ice Walkerovi 97. Ještě jsem se chtěl omluvit, jestli slyšíte nějaký zvuky zvenku, ale momentálně tady ještě si trošku stlumím ty zvuky asi. A teď nás schodil drak. Tak já doufám, že to moc neřvalo. Co jsem říkal? Jo, že
Se omlouvám, jestli slyšíte nějaký zvuky zvenku, ale je strašný horko, takže mám otevřený okno a občas tam buď zaštěká pes nebo tak něco, takže za to se omlouvám. Doufám, že to nepůjde moc slyšet. Uvidíme, no. Když tak to nějak zkusím stišit, ten zvuk. Tak. Jo, nevím moc, co říkat. Takže, dobrý. Teď jsme skoro letěli dolů. Naštěstí, když máte v ruce tady tu sekirku, tak když máčknete pravý, tak jakoby vás to přitáhne takový lano. Takže to mi teďka trochu pomohlo. Je to docela dobrá věcička. Párkrát to pomůže. Dobrý. Stále žijeme, kolik nás je ještě? Jde to někde. A teď jsme se sekli, dobrý. Je nás 4, 8, 11, myslím. No, zase jsme se sekli a letíme dolů. Bohužel. Dostali jsme 13 gemů. A no, není to moc, ale. Ty jo, pěkně von, tady ještě. Nebo ona, nevím co to je. A už letí. Ale přežil, nebo přežila. No nic, já už to asi ukončím, aby to nebylo moc dlouhý. Protože vás asi, by vás to nebavilo se na to koukat, kdyby to bylo třeba 30-minutový. Takže já už to teďka ukončím. Děkuji vám za zhlédnutí tohoto videa. Doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, tak budu strašně rád za like. Po případě sdílejte, komentujte. To mě vždycky potěší, když mi někdo napíše nějaký komentář. Potom nám můžete dát odběr, pokud ho u nás nemáte. Podpoří nás to velice v naší tvorbě. A to je vše. Takže ještě jednou vám děkuji a ahoj.